Takže vítám všechny na dnešním streamu. Dneska máme návrat ztraceného syna Slonifafa. Slonifafa se nám vrátil, akorát, že jak to dlouho nehrál, tak nemá rank, takže s náma hrát nemůže, takže čekáme, až on si udělá rank. Nebo my respektive půjdeme. Jenže tady nastává další problém. On jak je bronz, tak může s náma hrát jenom do určitého ranku. Tady je. A on může se silverem. Jenže on přeskočí sem a bude moct hrát se silverem a s goldem, co si já. Jenže já už jsem na kraji, takže z goldu půjdu asi do toho. No, prostě nepřeju mu to. Je tam ten fakeový disrespect. Kuslava. Málem jsem to řekl. To je kokot. Ach jo. Stream je uvedený, přepínáme na hru teď. A 5 lidí hned z fleku, zdravím vás, čau. To jsou boti, jenom co se ti neodpojili. Ahoj, Michal. Jo, to jste vy 4 a tam log. A PS, vole. Takže tam log. Ach jo. Kámo, to si zabil teďka ty vole, s tím, jak si ti odpojili, vole. Ach jo. Hele, znám dva extrémy a oba jsou teďka na tomhle Discordu. Jeden je extrémní smolář a je pravda, že jako bohužel toho černýho Petra si vytáhl slon. A pak je tady, vole, extrémní Lucky Man, vole, a to je Venouš, kurva. Proč? Protože cokoliv jdeš hrát, ty vole, tak ne ti padne, vole, to nejlepší pokaždé. To není pravda. Ty vole. Se sadím, že si vyhráli ten jackpot, ještě jsi nám to neřekl, Vole, Alexis Crystal jsem taky potkal, vole, nadpadla mi k nohám. A dost, To bylo v vole. Chesteru, by the way. No, to říkám, že to on mám jí říkat, viděl, ale on ne. Venouš si mohl prcnout a Slon jenom viděl. Tam říkala, že mají v plánu nějaký jako nový porno parodie a že jedna z nich má být na pelíšky a že tam přijde Dobrý. prostě jakože ona za tátou a on bude mít prostě držet dárek, jakoby zabalený, že jo, prostě vánoční. No a v tom bude mít ptáka, A vole. ona ho otevře a v tom bude prostě on mít péro a ona řekne díky táto. To prdele. Víš, to je To nejhorší, tam říkala v Chesteru. Jo. nejhorší je, že já jsem přesně věděl, co tam bude. Jo. Nejenom v té bedně, ale v té scénce, vole. To je vidět, jak moc čumíš na porno, vole. A ty vole je vtipný, jak prostě fakt ty lidi v reálu vypadají jako dost jinak než prostě Než No, to, no. na videu Byli víc televize a tak. oblečený, viď. No jo no. Je pravda, že Ne, takhle ale jsem ji Jenom neviděl, Michal no. vypadá furt stejně, jo. Jakože vlastně jako třeba vejšku lidí absolutně nepoznáš prostě z videí, jako strašně to... Ne, to extrémně preslení. světluje. A i jakoby třeba, že vypadá vlastně, tak jako ona není tlustá, že jo, ale ona je úplně prostě, nevím, vypadá jak když by si měl v reálu oproti té televizi, tak vypadá jak kdyby si měl prostě špatně daný jako aspect ratio a měl si prostě jakoby vytrženou nahoru jako nudly, že jo. Jo. Já jsem ji teda viděl na tom Aerofestu, myslím, s Tamlokem. Okay. No píči. Píčo, co se tam zase děje, vole? Nahoře. Ale jako jedna věc je, že to se mi líbilo, vole, vždycky. No a ty vole v reálu tak hezká nebyla teda, co jsem viděl já. A ona je asi rozdíl. Tak ono jako je taky, vole, videa, no.
Jasně, A jasně chápu, to že tam je později, jako jo. namalovaná víc a tohleto, ale že Panu. fakt jakoby až moc jako vychrtlá, víš, že fakt jako... Když si říká, že ta televize přidává, že jo, nějaký ty kila, tak tam je to ku prospěchu, no, že fakt to je, vole, že by si jí dal, fakt jsem jí, vole, kdybych nevěděl, vole, že si ten Chester může koupit, vole, tak bych jí dal to jídlo zadarmo, vole. Ne. To máte? Nad náma, podle mě. Jsou tam, no, někde, nevidím. Tak vlevo asi, ne? Nahoře, nahoře, nahoře! Sniper. No, z vrchu. Pojď sem, pojď sem. Točí se okolo tady, pozor. Dojdou, hele, tam zprava, zleva, vole, půjde nám. Je tady na close, vyběhně, Benouši. Prdele, jsem to posral. No, sype mě za roh, vole. Tady na rohu je. Já vím. Zabijem. No, on je nahoře vybustěnej. On je nahoře u plotu. No, tak to byl ještě někdo jiný. Jo, vole, jo, to oni byli tam jsou dva. Ti rucáci tady, vole. Tohle zahrálo dobře. Já hlavně vidím hovno s těma brýlema. Proč jsme tam šli do píči? Proč? Já nevím. Serte na ty randomáky, vole. Tak si mohl říct, vole, že se dám na ně a jdem. Bylo No tak ticho. vole, já si- jsem si to všimnul, až když jste tam byli, vole, tak jako... Nerozčiluj se, nic se neděje, shit happens. Povětuje každý generál. Ty píčo... Já jsem hlavně celou dobu myslel, že ten random seš ty, vole, tam. Jak mění barvičky, protože minulou hru si byl žlutej, vole, to mě sere, jak se mění ty barvy. U mě. No, tak My jsi tam ale teda viděli nejsme, my u tam tebe, nejsme, vole. že jo. Teď jste tady někdo byl, ne, ty vole? No já jsem Ne. to byl, ale tak vole, já měl vole pistoli a ty mi tam typek vole v ksichtu, vole, tak jako co mám dělat, vole. Někdo jde. Pátý tady. Brání. Oh yeah. Protože aby doběhla nějaká munice, ty vole, protože on neměl nic. No, taky nemám. On by mělo jít s baťoumi. Se na mě otočíš. No ale jako... Ono to jde jednou, ale je tam nějaký cooldown, ale dává to... No tak, ale jde to, že jo. To třeba nepoužíváme. Ale tady nějaká munice. Jo, já to občas právě používám. To mi jako nevyšlo, protože já jsem vyjebal málem toho druhého. Ten dostal 147 a tohle vole, jsem taky vyjebal. Levo resujou. UAV nad náma, takže borec tady mají, tady jsou tady někde na... Hele, jo, fakt tam restou, ty vole. Jsou nahoře. Jdu za Irvinem. Ale dva padáky na close, padák. Jo, k nám. Potvrzuju. Už nějaký tank, ty vole, nebo něco. Ne, je to vozidlo. Padák. Nahoře. Dron je náš, je dobrý. No. I víc, vole. Ty vole, ne, já jsem to posral. To se nestalo.
Kámo. Ještě jeden tam je za rohem. Co to je, vole, Václave, vole? To. Jako to zotrefil, vole, do kaničky od boty, vole, ne? Do piči, vole. Bolou. Ještě jeden. No ale, já vím, že byl low, ale jako jak ho trefil, ty vole. Custom za vás. Dva tam jsou. Jeden vlevo, jeden vpravo. Možná na bazén restnout, no nevím. Jste asi na bazén. On tam je custom, koukám, fakt. Je tam, no, tak. No možná po vaší praví. Jo, četli jste to... To bylo, vole. Že Discord má nějakou... No, je tam. No. To mě poser. Ty vole, proti těm jsme podle mě hráli, jsou dva. Samir Isa tam je, vole. Not good, vole. Not good, ty vole. Na close, ty vole, už. Jasně, To vole. je zmrt, vole, to vykempil, vole. Škoda. To máš na série, ty přijď. What? Což je televize, nebo co? Ne, že si něco vyprávěl, řekl si část a pak zase to. Podle mě. Já ani nevím. Co bylo s Discordem? Jo, no, protože jsem ty vole koukal na to. Jo, že Discord má mít nějakou novou technologii, vole, že to bude jakoby do budoucna. Jo, jsem do Rino, Snímat vole. to, co říkáme. No, ne asi. Třeba například. Ne, má tam být to, že bude to dělat zvuky, jako kdyby si seděl s lidma v místnosti nějak, vole, nevím, vole. Jako, že to má mít nějaký efekt toho zvuku, že tam, kde sedí ten dotyčnej, takže to má znít, jako kdyby seděl s tebou v jedné místnosti, vole, nevím, nějak takhle to má být, ale je to v nějaký, jako, zatím, vole, alfa, beta verzi, nevím. No, už prostě jako, no, slušná píčovina říká, no, již teďka vy jste s Blackem byli párkrát venku, vole, ale No. Podívej se, co to s ním udělalo taky. ne asi. Jistá deformace. Ty vole, Norové asi vyhrajou 1-0, ale proti tomu Lotyšsku. Bývá 5 minut 47, ty vole. Švýcaři drží 3-1 furt. Jako ty vole, tenhle rok Haukeland docela jako čaruje, jo. Mi přijde. Jako v prdeli je, že já furt jdu do plusových bodů, takže to nudělá rank, aby se mohl zahrát s váma. A pak zase nebudu v týmu já. Tak otevřu to. Tady. No, tady je nějaký video o tom. A se rozvalas. Vole.
Jak Marcellus vypadá. Je černý. A dál. Vypadá snad jako děvka. Ta děvka. Cože? Napravo od vás. Hele, k vám, vole. 2 plus. Nebyl, vole. Pod nás ještě. Not good. To vypadá v pohodě. Nikdo nebyl. Ty vole, to vyjebaný kolečko, ty vole. Dobře, novou myši mám koupit. Ne, hele, teď vážně, co bys si spřál k narozeninám ještě? Nic, nechci nic. Kurvy chlap takhle bičky. Co si přeješ určitě? Ale mám tady... abych neměl alergii, vole. A na To jedničku bys jsem- nepochopil. Práci, vole. Nebo na lidi. Na všechno. Podle mě... Nevím, jestli byl tady u mě, nade mnou? Ještě ne, není to tady vylutěný. A ne, na prostředek Nexus spadnul dolů. Nevidím ho. Sleduju Vazovský. Hm? Na prostředku běžel do první části Nexusu. Jako dole. Prostředek. Prostřední část, pravo dole. Pak běhají nalevo od Nexu. Nic no, tak jdem asi dovnitř, no. Hm? Na strojku. Hráč! Označený. Ve mně taky. Já už na schodech. Není. Já nemám plátky. běžel doleva. ty vole. Je nok. Vzadu. Ještě šmejne. Dobrý, ty vole, první hra 62 poinčů, no Dozad. Ty vole, si po mně na boku. Pozor, dobrý. Dobíhá, vole. Možná přijede tím autem, buzik. Oj, buzíku. Aha, debil. Ten venku dostal nok. Tak sem je dementy. Autopajím, tady vole náloží. Vážně? Hehe. Stej válíš, krávo. Vole, celek do prdele. Pusný, vole, pozor, to ještě jeden. Dva tam jsou myslím. Tak. Bokem, vole. Ale resuje zmrt nahoře. No, ty vole. Ne?
Na kříž, To jsem kurva. potral. Já jsem chtěl stihnout ten. Kámo, jak mě může... Co si dělá? Prdel. No tak to jdem srát, ale. Já chtěl stihnout ten rec. Jsme pomrdali, vole. Jsem předěkil, na vole. To by, vole, já vím, že si to říkáte v hlavě, vole, že tam jdete, vole, ale musíte to jako by kurva říct, že tam jdete, že jo, vole. No já jsem vylez na ty schody, ale říkám, kouknu za sebe v pohodě. A v momentě, co jsem se jenom otočil nahoru k tomu resu, tak samozřejmě vole mi přišel dozad. Takže vole mě vysypal prostě a... No, bylo to rychlejší, než jsme čekali, no. Hm. Mi jde zase, ty vole. Je. Aha. Jsem otevřel padák a objevil jsem se v Nexu, vole. Hehe. Tady to vylučený komplet. Tady byl nějak cvikání. Ano, vole. Ty vole, Norové fakt vyřadili Lotyše. Máte tam nějakého somráka, vole, pozor. Byl na střeše Nexu. Padák u mě? Padák. Co máš? No, byl. Oni skákali na to, skákali jim k jeřábu. No, dostávám, vole. Z jeřábu, vole, tvůj. Na jeřábu vlevo. Ať zaleze, blbec. Dělá, vole. Je tam custom. Jak kokot, ty vole. Dělá, ne? Really? Dobrý, ten sklonek. Já prdel, ne? Oni jsou tam, God, kde jsem? To vole. ono střílelo ještě něco jiného. Oni stříleli dva. Vymrdej jim to do toho ven, vole, ty nemáš toho, viď? Takže je tam ten, vole, tam... Čo, já s tom Ironama ani nevidím, ty vole. Taky ne, padák za bazén. Tam ten, že jo, vole. Custom, ale... Jiný, vole, viděj, vole. Ty máme custom na jihu pod námi. Ale Borec nad náma tady. Jo, a ten jeden skákal dolů pod nás. Bude pod náma, vole. Jo. Dva tady jsou pode mnou. 4 tam jsou. No, Tomu nevyšlo, to debilovi. vole. Pozor, Borec. Dozad, nahoru Jo, jdou. pod schodech. Mě taky, vole. To je zas, ty vole. Okay. Dva před Padák, náma, dva před náma, jednou. jo. Padnul dolů, blbec. Ty vole, on je u mě. A to vidím. On spadl do... Jo. Kámo, ty pičo, co Ty vole, já ho tam to je, neviděl, ty vole. On prostě někam, ty vole, najednou zmizel a... Byl úplně v prdeli. Jako on měl tu červenou. On měl červený rank. Má to, vole. OK. Jak s náma můžou hrát tyhle lidi do piči? Že to nikdo Kam nehraje. bych teďka hodil do týmu platinu, vole, když nemůžu hrát s Venušem, který je v goldu, vole. Co to je za bullshit, ty vole?
to mají, aby tě nemohli boostit asi ostatní, ale je to mrtka, že jo, že prostě můžeš hrát proti něm, no. Pochopil, vole. Hlavně ty vole, co to udělal, vole, jakoby o mě, já jsem teda neměl pláty, jo, ale to jak mě, vole, vysmach, vole. Pochopil jsem, vole. To je přesně, vole, my nemůžeme, vole, hrát, protože, vole, ten má o půl ranku míň, vole, ale dá to proti nám Mástra, vole. Ty píčo. Vyjebaný robot, vyjebaný robot. Pasivní agrese. Pasivní deprese, vole. To taky, vole. Poslední deprese. Ta taky. A dál. A poslední díl Michalový ságy, vole. Vlastně. Co mi chce přidat nějaká kavárna, ty vole. No, Mikalova poslední kapitola bude poslední zasne se. To je ten bude Aha. poslední, který vole, tam skončí. Tam zůstane. Mě nenávidíte. Jako takhle. Poslední v TS zasne se. Hm. OK. Ale hovno. A ještě si taky za nějaký normální triko, ty vole. Master. Master. Jako Jirka Kára se ti nezdá, jo? To máš furt, vole. Což o to, ale měl by vyměnit mikinu, vole. No. Že oni žádný hezký nejsou zrovna, no. Ty vole. Ty pičo. Oh yeah. Háči! Já jsem Pičo, vole. si padáky do nějakého poždění. Ne, mrtka. Oven debilní, vole. No, Tak. proč je nevykucháte, ty vole? Nevykutáme. Nalevo, nalevo, nalevo. Já potřebuji někoho kuchat, ne? Jsou klidní. Kde to je, ty vole? Ode mnou. Ne, zase ty vole. Jako, ty jsou tady úplně postranní, ty vole, jo. By the way, vole, zase. On mě dřív kuchal, než se, vole, tam byl zvuk toho padáku, vole. Tomu nerozumím teďka, ty vole. Tak to pochop, už je konec. Už se to nedá a... Na Nexusu, borci. Tady na kousu. Tyhle jich tady hodně, ty vole, do pivějíček, vole. Nexus plný borců. Výborný. A mám nechoďte, vole.
Poslední vevnitř, vole. Pak zasním. Je. No, druhá stavba, vole, tam jsou asi 3 wavíčka, vole, takže... Mazaný. Jo, asi jste to zaznamenali, ale ohlásili Modern Warfare 4. Jo. Jo, No, viděl jsi ten trailer, vole. Neviděl. Ty pičo. Ale Ale vzhledem, moc že jsem jsem viděl, jak přicházíš. vypadají Warzony teďka, tak Ne, jako to je jako v pohodě, není to žádný jako moderní bullshit a podle mě to jako bude mít dobrý gameplay, ale ta tematika, vole, jako, no já spíš myslel, že to vypadá jak hra na mobil, víš, ale jo, jako, no to asi No. ne. teďka... Nějaký den mají tam taky zveřejnit v červnu právě ty... Kroky jak se jmenuje, nade no, mnou, jo? Jsou na prostředku. Warzony. Jsou tady dole. Shit. a hajzlové s Bungie mi zalvili Destiny. Tady se valí dement. No, to jsme napli. Co bo dělal, vole. Jsou nad náma, jo? Nad náma, potvrdu. Dron. Kurva. Jsou nad náma taky ven. Dva tam jsou. Já jim nabíhám dozad. Jeden crack. Jeden minus. Jeden dole. Ty pičo! No, to je on, Super. vole. Já se kurva lek, ty vole. On byl cracklý, naštěstí jsem... Brox na OP, ty vole. No, já jsem, vole, vystřelil náboje a druhá zbraň, dobrý, trefím ho a druhá zbraň, vole, byla. Jako co tady slipneš, vole. Nice. Ty ulty. Tak, Jsem ho nad psal, nás. vole. A hele, custom, zdroj od toho. Oh, yeah. Tady máme mission, nadou daleko. Padák Padák na další. mě. Dostřel jsem ho dolů. Skočil tam, Michale, dozadu. Mám ho. Tak ne. Hovno. Ale pojďte tady pro ten custom. Jsem. Jo, jsou nastavení ještě váš, aby jsme zvedali. Oh yeah. Já za taky mám bejš. Jdu zpátky. S tou tím nikoho nevidím. Taky, vracím se do Nexu. Kam střílíš ten jeřáb? Do toho závaží, jo? Jo, Jo, do prava. toho. Musíš 2. Je za tím tankem, vole, nějaký buzny. The fuck? Je tam někdo, no. Dělej. Crack? Já prdel, on si... Posílám tam bombu. Nejhorší možný. Pičo, vole, jediný možný úhel, který to nesmí trefit, vole, a ono se to vybere, vole. Mně se to nedá, vole... Jako v směr, Call of vole, Duty, no, nálepky, přesně. vole.
Padák? Jsem něco trefil, ty vole. Au. Jsem dal ten ostáč, kurva. Barák Ale vlevo. na sautu tank otvírají nějaký. Jeden byl tady na close. Takhle na trojce. No to naštěl, to není dobrý. Už ne? Jména. Pesujou vlevo. Hlavně i ten price tam vypadá nějak divně, vole. V tom videu. A tak ten plav v pohodě, že jo, ale ty vole jako... Vypadá trošku jinak, bych řekl. Ale jako má to být jako asi od hadem času. Crack někdo? Možná padák nad nás, jo, vole. My jsme slyšeli. Levo? Do prdele, vážně. Zleva míří. Kurva, kurva. Prdele, vole. Vole. Mě vypadl baťok, vole. Břicho, vole, nebo... Ne, ten ne. Ten mi vypadne z toho stresu, vole. Vole, dostal dobrou nálož tam. Co kurva děláš, ty vado? Jde po nás. Jak to za ním letí? Tady vzadu. Máte taky někdo vyjebe, vole, ve velkým stylu. Trefil, kámo! Jak je to kurva daleko? 400 metrů, ty pičo, a ono trefil, ty vole. Teď se to. No dáme dole borci, se běžejí, vole. Ježiš, ty vole, co by to tady jedem za long range, ty vole. Jak kachny, vole. Enemy suppression, ty vole. Jo, enemy spot, enemy suppression pointíky, jo. Jsem něco hitnul, vole. Auto zprava, pod náma. Brzo. Jo, pod náma jsou. Vole, vážně. Knock jeden. Na konci, že Druhý jo? leží tady přímo, na marce, na trojce. Je minus, zprava, vole už. Letí. Bude vybíhat. Pejš. Ty vole, já ocením toho našeho debila, vole, si stopem příjem přede mě, když ten týpek zrovna vyleze, ty vole. Mám ho. Dobrý. Už kontrola tam Ale toho byl do mrtvýho. tanku, kartu. Děkujem. Jo, 110 měl. Nezbývá moc času, jo, ono za chvilku budu muset jít. Zóna. Oh To je yeah. náš dron? Já.
Dva resuje. Ne, ne. Pičo, málo dobrý. Je tam marknutý jenom supply back, no to prostě nejde přes to marknout. Do barkáči resuje. Alright. To máš kde? Třeba na to parkoviště, ale nemohl jsem se tam dotrefit. Máš asalta? Jo. Je tam do. Střelba někde na 240 west, cca? Na parkáč dopadli teda. Jo, a padli tady za to, za stavbu. Jsou za stavbou vlevo? Jo, mám U tady. tebe, u tebe. Jo, jo. Jeden zral. A vozidlo? Jo, pozor, vozidlo na parkovišti. Obrněný. A jo. No je tam no. Jdeme dole pod náma, je vole. Otvíraj tady tank. Bravo. To otvíráš ty? Jo, já otvírám. Ty přijede vozidlo, jo. Pozor, vole. Jo, dělej. A už je vevnitř. U mě? Si nesvine, ne? U mě taky, vole, bude. Ne, dobrý, si mi vzal, vole. Nalevo tam máte něco? Jo, u kopců. Tady u mě, jak jsou ty boudy. Nebo haldy teda, vole, boudy. Jo, na haldách, vidím. Kurva. Před váma, vole. Já ani netrefil ty vole. Přebijem. Jede na close. Ty vole. Ne. To je mrdák, vole. Zvedněte ho, vole, jestli to bude. I got you, baby. Máte tam někoho ještě? Jo, Jo. vyšel doprava, víc. Pičo, já spadnul dolů, kurva. Máte ho? Ne, vole! Na proti, vole, někde. Můžete mě někdo resnout, prosím? Jo. Vole. To je minus. No, tak ty vole, to mě poster, vole, ale. Jako jak to zmizelo, pičo, vole. To je mrtv. Běžím pro tebe, jo. Jdu za šifrem, ale je to na auto. Čau kluci, zdravím z Fízu, ahoj. A dost, vole, ty vole, se to chová úplně jinak, vole, my tu upravili dementi, že jo. Easy. Vy nenávidíte prostě. Ale další. Zleva z kopce. Je to tak, no, jsou tam. Dobrý, jeden minus. Dobrý, Vole, mám je. pozor, zprava, od ty vole, prdele ale. Prdele, pojďte to po takhle, vole. Pojď vyšli z kopce dolů. Jo, jo, a pozor, jo, tady u toho taku byli. Pozuju. Jo, vidím vlevo, teda vpravo, tamhle. Na jedničce, za Celá horizontem. grupa, vole, tam ní, vole, jak uzniválové, vole. To je, vole, to. Ne, tam nelez, vole, pojď. Tam leží na jedničce Jo, drony a na barevné jedničce. Na jedničce červený a dole na jedničce barevný.
Někdo je tam kropí, nelezte tam, nelezte tam, nelezte tam. Serme, no. Hrajeme Tam to, oni hrajeme bombu to. ještě na hlavu, vole, kokotům. To nedorazí, vole. Oni je kropí, víš, jezdí jo, do kopce. Ty vole, tak to bylo jak ve filmu, kurva. On ho tahal, vole, já jsem ho zabil, když ho tahal, chudáka. Tady to máme clear, jo? Naproti Na jsou, jedničce ale. dole jsou. Pláty tady, kdo nemá, plný pláty tady jsou. Pod náma v zóně už. A dvojce, jo? Na Oh, jedničce. fuck. Hit. Zleva. Hit, east. Za jeřábem, takhle směrem. Takým je řábem, vole. Teda vole za tím sloupem, jo, hele. Jsou u traku, přímo na trojce. Nám dojdou, ale jde mi do boku tady, vole, borec. Jo, vidí. Dozad, jak jsme přišli. Ne, čurák, vole, vy si... Ne, zmrt, ty Dobrý, vole. mám tě. Pozor, jo, budou asi rašovat. Tady před náma od toho elektrické vedení. Čekám. Dvě strany jdou, pozor, vole. To je na hovno tam. Jsme tady v píči, vole, teďka, my třeba vole držet ještě chvíli. Knock jeden. Nevidím tam ty, vole. Na hovno. Pravo, vlevo, čo, vole. Vole. Já prdel zmrt. Ta zóna nás tady vysmaží, vole. A budu jak pípeček, kurva. Já tam nevidím, nalevo byli. Já musím běžet dopředu. Jsou tam. Vlevo. Prdele. Jo, hovno. Piče, nemáme nějaký plát, ty vole? Mám, vole. Jeden je noklej. Mám tě. Záda, vole, někde. Je, vole, prostě. Čo, vole. Nám přišli dozad, vole. Jsme tam na hromadě, vole. Škoda. Já dostanu 105 pointů, vole, dedukci. Gold 5. 500 pointů a jsem platina, nebo Cool. co to je? Teda myslím, že jsme si to zasloužili víc, tam ty kurvy si to vyklikali. Slon už je Master 3, nebo jak to je? No, ne. Teď jsem tuhle hru, jsem to mohl mít už hotový, ale když nokneš 3 a tvůj tým umře na plochý nohy, tak je to stejně hovno, protože za nok nedostaneš, vole, pointy, vole, když je nedoděláš. Jo. Nejlepší byl prostě, jo, to je v pohodě, to dáš s těma randomaka. No, všichni to lívli už ve vrtulíku. Mně se to teda stalo taky, no, že mi lívli, ale ne jako všichni hned na začátku, vole. Jo. Přesně, you tried. At least you tried, yes. Halo? Hello? Tady? Tak jo, no, dobrý.
Hryzlo se to nebo Je ne? to hryzlý, no, to do menu. Ne, hlavně to hodil do hry. Tak jsem ve hře. No já mě to nehodilo, takže... Tak jdem do menu. Jdu do menu, jo? Ty vole, mi přijdem o ty pointy. To piči, vole. Vole. Počkej, nejsme tady? Ne, já jsem tam, teda Nejsme. Irvin tam není. Já jsem taky ne. Vadí. Ah. Červená 5 minut až do konce, vole. Derank. Nemůžeš deranknout, když se sám derank. Vole. Ranket. Kde je lídr? Irvin. Jsme v menu. Oh yeah. Mazaný, mazaný. Je to nádhera. Ty nejedeš Venouši? Zítra? Ne, to posral, ne. Jak tam kurva dělal, ty No vole. právě. Taky Michal. Ty vole, jako v prdeli je, že u Goldu je ten entry stojí 25, ale u Platiny stojí 40, u Diamondu 50 a pak 60. No. Pak ti to hodí s dementama, vole. Hledá to nebo ne? Ty ne. Jo, dobrý. A jenom se zase neposralo. Hm. 163 hodin na Battle Royale. Docela voda. Mám 176. A mám nejdelší kill, jak máš Michal 365, tak já mám 843. Což hovado, no, někdo... Ještě někdo tady dal, ne? Myslím, že Slon dal docela daleko kill. 450, něco takovýho mám, no. Si pamatuju, jak jsme dali tenkrát... Jak byl nějaký to modovaný DayZ-ko, jak jsme tam lítali na tom letišti, vole. Na balotě, nebo kde to bylo. Jo. No, co prdel, že jsi jakoby si mohl otestovat ty zbraně a ty věci, jak se to chová, protože tam ten kombat, vole, prostě 20 hodin tam běháš, vole, a pak si ani nevystřelíš. Ano. Ale pochopil jsi ten server, vole, oni nemají nikde na Discordu nic, prostě je to full PvP, vole, nebo... No, Já- je to jako Tarkov, takže určitě je to full PvP. A oni to tam mají, myslím, v popisku napsaný. Tyjo, já jsem to právě nikde neviděl, ani na tom, ani jako na Discordu. Jo, máš tam, že nemáš být kretén, vole, rasistický věci a tady to jsem viděl, ale žádný... Tak to nevím, co tam budete přímo dělat. chování. No, právě. Jakoby si vyžil do tunelu, Vánoš. The Venouši, fuck? Vánoš. Do tunelu? S and titties. S titties. Do tunelu, ano, jako kdyby se selhávalo spojení. Jenom Markéta mi nařízla kabel, vole. Ban. Jack sexy the guy. Ty pičo, to snad není možný. Kámo, proč to hraju s randomákama, to se nedá, vole. Ale dá. Vole, to stojí za piču i s lidma, co znáš. Čekám.
A to ani nedemoutuješ tam. Hlavně nechápu, proč není byl nějaký bod třeba, že dostaneš frenda, vole, bez chvíle. No jakoby nevím, proč tam nejsou nějaký body to no za ty... Protože by to lidi pasivní farmili hodiny, vole. asi. Asi jo no, ale... Nevím, jak budeš farmit to, že rysuješ někoho, někdo napnout, vole, to je docela risky, vole, to je jako farmit přes tohle. Jo, recepty. Já jsem si vzal asalta. To jsem ale velepičus. Tak to sorry. Jo, vole. no, ještě si vzal asalta. To jsem poslal. Dávám měl jít. Jak jo. Taky tuším, si chtěl říct, co mě omrdej do ucha. Ne. No za mě víc prdele je to, že Nexlon dá, vole, ten bronz toho rukýho, nebo ten silver, tak já budu platina, vole. No, no tak jako pak už si nezahrajem, vole, ani my, vole, takže. Ale na parkáčů mě, ty vole, borec. A to tady se sám, ty vole. Kde je, ty vole? To není jeden, to jsou 4. I'm in the danger. Brda, jdu zpátky. Dobrý, jsem v pohodě, jdu. It's time Protože, že to kick some ass and chew bubblegum. Popušnou jsem, tyjo, voda. Padák. Mám, no. Aha, Já prdel, ne. od kdy raketa dává 3 hity, vole, dostal 55, 81, 44 jednou raketou, ty vole. A netrefil vůbec nic, ty vole. To je na hovno. No, už jsou tady vevnitř, venouši, po laně. Jo, jeden má sundaný brňo. U vás. Napravo? Kuchám. No, oddělal se zmrtale. Teda teďka mi ty rychlejší pláty docela chyběly, ty vole. To je tak rychle zmrtl, vole. Nebyl wipe, jo, furt, vole, je tady někde, vole. Dron? Nevidím ho nikde. Takže buď to zalezl ve sklepě, anebo někam zdrhnul prostě, no. Ale nikdo nevidím. Padák? Okay. 2 padáky? 3 padáky. Jeden crack. Jo. Tak pojďme do Nexus, no, nevyrašovat. Jako ty vole, to bylo docela ty vole, co jsme ten nok, vole, a do toho ta raketa. Nech to tam. Pojď, ale. Jak to vemu, piče, vole. Teď. To nejde, kurva. To je to, vole, tady pomrdaný, vole. Ty vole, já jsem s nějakýma čecháčkama, no tak to To je chcípnu, ty vole, ještě než vyskočím z letadla, vole. To je hovno. Jsou tady, že jo, pozor. Resujou na tom. Někdo padá.
Ty vole, to jak to kurvený rysování, já to kurva držím, vole. Pičovina, vole. Ach ne, ty vole. No to říkám, vole, český dementi, Právo. vole, neměli, vole, vystřelit, vole, rovně. Si jde někdo tak, to nesem já, ty vole. Kde máte tam? No s tobě No, ne. Nemáme. nevím, nemáme někam úplně. Vlevo, blíže k vám, vole. Přes jedničku, vole. Jo, Jo. Celá grupa, vole. Ty pičo, vole, no tak to... proti nám je Jahiko, vole, jsme v kundě. No psího hovna, jak mě vidí do prdele. Jak mě oběh, ty vole? Já proběh tu Na budovu prostředku na Nexu. a on mi to oběh nějak dozadu. Jsou tady, no. Not good. Not good. Not good, dobíhaj, vole. No, tak zdráme, no. No jasně. To si dělá prdel zmrt. Pozor, vole, zprava, až střílej. Jo, vole. Mně se líbí slyšet tu reakci a pak sledovat u Michala, co se děje. Ne. Jsi já prděl. Vážně. Jako jak mě tady viděj, ty vole. Pojď za mnou. Co pod náma, vole? Pojď. Jde do hajzlu, vole, dík. Jsou tady. Vole. My tam je 2 customy, ty pičo, ale... A to vím, no. Bude pokus těch kunda. Ním hovno pod náma. Nevím, musíme jít, vole. No jdem, pojď. Jsou tady, je tady, vole. No to je zmrt. Tady je. Běží na mě 2. Vpravo. Ještě jeden vpravo, víc vpravo, jde ti. Pěkně, pěkně. Dobrý, ale já ještě jdu, ty vole. Piče, já nevím jak. Okay. Co to bylo za retarda? Nevím, jdeme moc tam točil dokola, já jsem to úplně postral. Vole, já neměl žádný životy, on kdyby on na mě to jsou plivnul. takový kreténi zbytečný. Ale já myslím, Tak. že než to vyexpí, tak Kamo, já mám to tady, přestane vole, hrát, tak to přestane Ty hrát. Čechů, co mají platinu, vole, a nejsou schopní jednoho člověka downout, vole, já už jsem downul 3, vole. A oni vždycky chcípnou všichni jednou, vole. No ale zase musíš ocenit jednu věc. Držej týmovýho ducha. Kamo, Jo, no. budu dát poslední, pak na to seru, vole. to říká. Chybí 40 pointů, vole. Jadla se No, tam pro ten kill, custom. celýho týmu 1 kill, vole, mamo já. Hlavně, že mají platinu, vole. Děláš pivo, vole. Připadám jak ten frajer v tom obrázku, vole.
tím Sonicem, vole, jak má ten obleček na sobě, vole. Že the problem with being faster than the light is that you always have to live in dark. K vám borec, pozor, pozor. Promiň za přerušení. Ale jo no. Utrpení na všech stranách. Hele, tady jsou dva ty. Vole, give me ammo. Pod mostem, pod mostem. Napravo od vás, napravo před váma, pozor ještě. Crack vzadu. Jdi do živejch. Plně vzadu. Dozad. Potvrdu na boku od vás. Nahoře na tom, na pumpě, vole, nebo co to je. Přeskočil doleva. Ne, je tam furt. Je tam, no. Já se zabiju pádem, protože mě rozhitoval. Co si děláte? No. Má low, dost kokot nemá pláty. Ještě pozor, druhý sniper. Jo, další zase za budovou. Dobrý, nice. Je to mám. Nečekal blbeček, vole. Dozad, ty vole. Dole. Tam, No, já tady, to vole. vidím, kurva. Zmrt. Já už se nedesí. Tady, vole. Kurva, vole, do psího hovna. Ne, jdi do hajzlu. A jdi do prdele, vole. Debil, vole. Napravo od nás. Pozor. Nevzal ten... Tady, kurva. Jsou tady, pod náma tady, Svině. pode mnou. No jsou tam, no, já vím, já je tlačím, ale... To na hovno. Ušou. A jeden byl u sloupu. Ne. Ne, kunda. Ok, dávám pláty. Byl ještě neplátný vole. To ne? Jsou furt pod tím mostem, ty vole, dementi. Mám ho. Plně minus. To má blanku. Co je to bude dělat? Před náma. Je zmrt. Leží. Jo. Dobrý, kill confirm. Přebijím sniperku. Pálí. UAV. Běžím na druhou stranu. No, před náma, ty vole, mrtě. Za váma. Pojď naproti. Kde? No, tak ty vole, všichni stoupnete přede mě, vole, že ho dodělám. Sorry. Nás čeká, pozor vpravo, ne dobrý. Parkoště? Podrzu. Běl nahoru, jede nahoru. No, kokot se... Dostal za debil. 80, to vole. Já mu dal 91, takže měl 9 životů.
Na konci tady by mohl být ten, tady by mohl být trest. Krávo. A dák doprava za nás tam. Proběh, vole. Jdu nahoru na parkoviště. Jo. My to prostě nenajdeme. Padá. Sral. Úplně napravo celá grupa. Ty poběžej Koukám, zatím přes nevidím. hlavu. Tady jsou. Běžej k nám, vole. Jsou dvě grupy. To má movement, ty vole. Ty vole, strašný. Pozor, furt tam jsou vzadu. Dobrý kam zvykuje. No. Cože? Něk vedli. Pojď mi. Yes. Já nevím kam to dát, ale. Lol. Chtěl si ti do toho lehnout, Jo, jo. ty vole. Tak to je unlucky, no. Ne. To zleva, vole. Ale z téhle strany nic nevidím. Jo, leží u auta. Na 4. Je tam, v autě. Dává pláty, vole. Dobrý. Doufám, že měl věci, vole, Vášo, bež to tam zajistil, já si to skočím pro zbraň. No pozor, na 4. Před náma byl další. Dík. Rozumím. Jo. Jsem měl kliku, to tam bylo, no. Že mě to mohlo spalnout do ohně třeba, ale... To já Vášo, neboj. Dobrý, vole, no. Jsou tam 2. Na 3, 4, jo, vzadu. Třeba pláty nějaký. Mám ti, nevím kde seš, jo, jsi na druhé Umenou straně. shit. A náboje nemáme, viď? Jdeme. Jo, dík. Chovává na hajzlu, nebo? Byli u té palmy, jo. Jo. Já jsem neviděl, ale chvíli, kurvy. Ale co budou plazit. Já to stáhnu trošku dozadu víc. Jo. Koukám, ty vole, na tohle. Jo, vlevo, ale vlevo, viděl jsem. Michale, před tebou máš, pozor. Jsou tam, já to vím. Jo, a No, pak... ani si já vůbec nevylejzej, ty vole. Jsou u mě, no. Dám, že tady nejsem. Ale v rakvi to ne, to vole, čekejte, vole. Vole, defu dostane.
Jsou na Martve, jo, označený. Potvrzuju. Ježíš, on je u mě! No to si děláte prdel, ty vole. Tady kempí v rohu. Tebe, tady, vole. Ach jo. O to spálí byla. Je tady uvnitř, jo. Škuráku vymrdanej, vole. Dobrý. Tamhle. Já prděl. Lol. Další za ním. Zase Já to mám viděl. za ním. Jo, vím. Kde, vole, vpravo Přede mnou někde. tady někde. Vpravo úplně někde. U toho našeho. Jeden minus. Ty vole. Stejně debilní, ty vole, fakt. Ty Nice. vole. Ty vole, Michal winning kill. Ty vole, nemohl jsem teďka, ty vole. Ty vole, já jsem tady, vole, běhal dokola, ty vole, ať po mně střílí. Nebyli vůbec vidět, tyka. Ty čo, ty vole. No a Slone, můžeš farmit další divizby, vole. Neboj, to dáme, vole, mě to neleze tak rychle. To nemá cenu, vole, to prostě s váma hrát nebudu, vole, to jako solo to nenafarmím, když mi tu pak začne ty body odebírat, že jo, s těma lidma, co tam dostávám. Teď zase prostě já jsem dal 3 killy, že jo. Budeš teď přicházet tím o 10 musím pointů. dělat nic. No ale k čemu ti to je, že jo, když tam prostě jste, vole, 4v4 a já tam 3 noknu a zbytek prostě, vole, týmu je mrtvej, tak jako, k čemu mi to je, vole. Nedostanu ani point za to, že jo. No, to je debilní, vole. Ale Michal Gold je Oni mě tam. nezvedají, když ležím vedle nich, tak na mě prostě serou, vole. No to, jako, s randomákama hrát je to fakt, vole. Když tam máš jednoho, tak asi OK, ale... A jako aspoň ve dvou to jde, my jsme to docela tam prostě na tom malém levelu je jakoby dobrý hantit ty killy. Jo, tak Třeba já fakt jsem se na snažil, stalka. ale tak víš co, když tam prostě hraje proti mě Skoda spolu a já tam mám prostě randomy, vole, který tam jeden se dloubá v nose a druhý kouká na něj, jak to má udělat taky, vole, tak... Chápu. Povedlo se. A ty máš bronz, nebo co máš teďka? No, 10 pointů mi chybí do bronzu, že jo. Jo. Chybilo Můžu s tím 40, hrát, dal jsem teďka 3 killy, že jo, prostě, ale zbytek týmu absolutně nepoužitelný, já se tam, ty vole, mě tam nokli, vole, nad long range. A já se tam plezem vedle našeho a on to... Jak medic, vole, v klasické Battlefieldech. Jak to je, jak od toho Bendra, vole, jak se tam po něm válí, vole. No, To viděl. úplně přesně, vole, tam prostě vedle něj, vole, a on úplně, jako by se tady někdo plazil, Nebudu prodlužovat jeho trápení. Ne. Promiň Ivoši, tam na tom hajzlu jsem tě tam trošku nechal, a já kdybych slez dolů, tak tam chcípnem oba, vole. Ne, tady to bylo to, tak aspoň jsme měli info, jako kde byl. Takže... Jako mohl jsme tam kouknout místo toho střílení přes na ty týpky vzadu, no, ale to je jedno. Ale já jsem Ale tam, se vyhrál. já jsem tam neviděl jakoby vůbec dovnitř právě, no. A já jsem nebyl vevnitř, já jsem byl v té uličce, vole, vlevo dole, že jo, pod tebou. A jo, takhle, tak to já Jsem nevěděl. mohl kouknout Právě ze zora dolů do té uličky. to jsem nevěděl, já právě myslím, že si zabít do těch hajzlů. Ne. OK, tak co? Já tam byl nějaký popelnice totiž a já tam na ně viděl, vole, přímo za ten kopeček, že jo. A byl jsem mezi těma barákama, jak jsem si říkal, to je dobrý, tady mě nikdo nemůže vole, sundat ze strany. Jenže vole z toho kreténa, kterýho jsem vylutil, tak ten debil měl modrýho Dragunova a měl custom Skara, vole, s velkou koupou, že jo. Takže vole na blízko prostě týpek na mě naběhnul bez plátů a stál 2 metry ode mě a já ho nemohl trefit kvůli tomu, že jo. Chápu, takže úplně k hovnu. No, takže úplně k hovnu prostě, no. No, Kdybych se proti Ty vole- němu rozběhnul s nožem, tak mám větší šanci než takhle, ty vole. no. Ono docela bylo dobrý teď na konci, ačkoliv ne vždycky nám to vyjde,
že jak jsme byli roztrcaný, tak oni nevěděli vůbec, kde jsme, vole, on podle mě tam je přede mnou a já byl najednou vedle něj, vole, prostě jakoby, že byli podle mě úplně dezorientovaní, jak jsme tam byli rozházený, vole, že to bylo co crazy, no, já jsem tam měl teda kliku, vole, protože ten mě mohl zabít, jo, tam, vole, ten za tím sloupem dement, vole, to tam úplně posral. Kámo, co to je za skin do píči? Nevím, Nicki Minaj bych to viděl. To je Faranuš. Přejeli Velarioni, vole, ne? Z rodu draka, vole. No tak teď už si vůbec nezahraju, vole, v tom buildu, vole, 25, ty vole. Takže Michal se silver. Jasně, kde rank, vole. No vole, 200 pointů a už mi to bere 40, vole. Ty vole. Tak můžeme skočit Ne, vlevo a to no. doletíme. Tam. To něco jiného. Ten tam. Oni tam to pekli, no. Jako takhle, nechce doranknout za každou cenu, jo? On se vám taky dařilo minule váše, my jsme teď hráli spolu. Že jsme mohli jít na ty satelity tam rozhodu, vole, jak jsme chodili. Vole. No ty vole. Rychlej restart. Ale za vás tam dopadli. No, brokovnice, ty vole, ne. Ideální na long. Sral, ty vole. Pravo od nás byli, no. Ušou k Jo, Venoušovi. kroky u mě dole pode mnou. No, ty vole. Jo, hele. Nalevo tady taky. 2. Crack. Dobrý. Jeden za autem. Potvrzuju. Mám. Ještě jsou vevnitř, pod váma podle mě. No a třetí běhnou dovnitř. Já. Běžel vlevo tady někde. Co to bylo? To bylo za kejšek, ty vole. To byl lačičí. Čísničí. Tady není. Je tam, no. Tady je to pootvíraný, jo. O, to byl asi ten, kterýho jsem to viděl jako posledního z nich. Trezor. No jasně, ty. Kurvená mrtko. Tak to sorry, no. Co jsem tolik neřekl? Jo, tak brate. Lan. To může? Jo. A udělal to. A udělal to. Ale nahoře. Crack. No, Debil. To vole Venouši, my jsme tak sehraný v tímto piči, vole. To urvu. Pardon. A běži jsou, jo? Potvrzuji. může jsem jim nějakou utilitu, vole. Jsem tu zase něco řekl, že šel pryč. What? Ježiš, to spadne na mě, ty vole. A, jo. Jak Padlo to by, no. prolítlo. Hehe. Já jsem šel o tom tady do hajzlu, vole. Mazaný. Nic, já mám sniperku, takže já jdu za nima, vole. Crack.
Teď co měl trefit, Venouši, No, kurva. já jsem dostal hit, vole. Teď co měl trefit, ty vole. Kde je zpátky, já nevím, ty vole, kde, Tam. jo, asi slon, pardon, dneska. Po mě pálí. Různý. Je tam nahodě. Měl bych takovej dotaz a asi chápu, že jsem asi moc, vole, tupiký, Dostanu. vole, nebo... No řekněte, Já prdel. Promiň, slon, ne, co jsi říkal ještě jednou? No, že mám takový dotaz na pana Verouše a asi je to jako chápu moc jako náročný. Píčo, ne. Náročná. Ale asi neexistuje nějaká možnost pro streamera jakoby udělat to, že ty viewři si můžou jakoby mutnout nějaký zvukový inputy, který ty tam máš. Jakože konkrétně, že bych si prostě mutnul Discord a nebo ideálně i třeba tvůj voice, protože že jo, chci mít zvuk na tom tvém streamu, ale nechci slyšet dvakrát prostě, že jo, co si tady říkáme. Ty vole, no zní mi to skoro jako challenge od Mařeny, vole, no podle mě to nejde. Já můžu mutnout Discord samozřejmě. Já vím, vole. že ty to jako můžeš udělat samozřejmě, že jo, ale mě jde o to, jestli to nějakým způsobem je třeba možnost, že by si to ovládali jako ty viewři, víš? Že si zapnou třeba jenom zvuk, jakoby... Ne, nemyslím. By museli jet nějaký dvě jako separátní audio stopy a to tady jakoby podle mě nejde vidět. Ono by to asi šlo, ale muselo by to mít třeba nějak zabudovaný Kick nebo Twitch, že jo? Jo, jakoby tohle. no ale to... Což asi není až takový problém podle mě udělat, že jo, protože... Tam chybilo. Víš, že třeba prostě, jakoby lidi třeba by měli možnost si vypnout prostě hudbu, kterou tam ten streamer má jako podkres, že jo, a podobně. Že prostě chtějí slyšet jenom čistě zvuky té hry, nebo prostě chtějí jenom jako jeho a podobně. Nemyslím si, že by to bylo jako úplně od věci, to něco takového tam nutno. Uvěřím, možná nějaký add-on, že to bude jakoby... Já právě vůbec nevím, jak fungují tyhle ty jako věci, že jo, co se týče té streamerské strany, to OBS a podobně, jestli tam třeba... Jasně, no. To já neznám, že jo. Mám tu tady rozčenlovaný Discord, hra, ty blerpy separátní, zvuková stopa a každý může jedno z toho mutnout nebo naopak uvolnit. Takže to můžeš mít slitý všechno dohromady, ale to je pičovina, že jo. Jeden Že, spadnu. že, jakoby, že Twitch umí fakt hodně věcí, že jo, už s těma hrama, že prostě třeba jenom když koukáš na Dotu, tak tam prostě v tom streamu vevnitř v tom okně najedeš na ability a ono ti to prostě vypíše, že jo, tu věc. No ale to jsou externí to jsou externí doplňky. A To to, vím, je, to ale, vím, to je ale udělaný, jestli něco ale to je takového- udělaný přes API, tam jako úplně asi nebude jako to Jo, dovolovat jasně, ta no. infrastruktura nebo jako architektura té aplikace. Rozumím. Ty vole, to byl Batnate, vole. To jsem posral. Ale my jsme tady měli hrozně posrat, ale teďka to jsme... Já tam asi chci ten custom, vole. Teď dostanu větru, vole. To auto je pod váma, jo, borci. To nemáte někdo jeden marksman kit? Bohužel. Byl tady hovno loot, no. Ach jo, chtěl jsem zpátky. Co svojí, vole. Stěl nahoru, kurva. Tady je jeden custom. Tady zvedej u mě. Jedu si se svou lodí. Je tam jeden týpek. Čekám na vás, jo, nestřílejte, jsou tam dva. Dobíhám, 2. Čekám. Je tam jeden na restu, druhý běžel doleva. Střílejte.
Tak to nám nevyšlo. Pič. Zmrt. Jsem se flešknul, kurva. Tak, ty vole, dostal dobrou, vole, ten dostal tam, vole, všechno, co jsem měl, vole. Dostali jste ho, nebo ne? Jo, já toho jednoho, jo. To, jo, takže 2 minus. Pozor, jo, Ale byli tak- vlevo na kopci, nahoře, jo. UAVčko za náma, vole, máme UAVčko za prdeli, vole. Tady jsou před náma. Potvrzuji. Odběhli? Ty píčo, vole, no, tam toho je, vole. Hodně, vole. To je zmrde. To je čurák, vole. Nemám na to názor. Jsou tam, vole, venouši furt. Tušou. No. Ještě Nok dozad, jeden. kurva. Ale ještě máme na nortu, zaprdelí, záda, vole, dobíhá nějaký demen. Pozor, střílej ze všech stran. Či? Jo, ještě z vrchu. Ode mě. To není dobrý. Ty vole, hovno. To je zmrdí z 8 směrů, vole. Pod horizont. Jak? Ach, To je, vole. Já jsem naložený, vole. Strašně, já nechci umřít. A jdu. Jste tě, nebo? to se dostane na mě. Co nebudu podívat, že jo? Václav, pozor. Já jsem neměl prostor, vole, to nešlo. Ty vole. Ty pičo, ten sniper. Jdou před vás, lidi. Pravo. Pravo, vlevo. Ty vole, pěkně, no. Prdele, tohle problém. No. Oni jsou, vole, všichni 4, vole, furt naskládaný u sebe, ty vole. Nás tam, ty vole, teďka klačli, Hlavně, vole, to dá jim to takhle kokocký ten track na mě, ty vole. To byla poslední pro mě. Přešlou hru byl win, ne. Bohužel, no. Close enough. 151 pointů a mám platinu. Yes, děkuji za 5měsíční sub. Oh yeah. Díky, bro. Já taky končím z jednoho prostého důvodu, protože nemůžu to hrát víc, protože už pak bych tohle nehrál s některýma. Takže vám dám prostor. Takže děkuju všem, co jste tady byli. Opatrujte se, kamarádi moji. Teďka koukám, že mám 4 lidi. Rád bych vás přesunul k Soupíkovi CZ, ale bohužel to až od 5 lidí. Takže opatrujte se, kamarádi moji, a zase někdy. Jo. Já bohužel musím, protože v momentě, kdy já dodělám tohleto, tak já nemůžu hrát s těmahle rankama. A jelikož někteří jsou ještě tady, tak prostě nemám na výběr. Jo, já nevím. Topík ten je teďka v goldu, to vím. Slon ten... Slon ten má nízký rank, takže to ne to.
Nedohrál, mám... ty vole, Irvin, ten je za vlastně půlku taky na goldu, kousek, to je v vole. pohodě. Aha. A Legy, ten nevím. Mhm. No, Da. no takže Vlád Leg je tady. Tak je tady, Legy. Jo, takže já s ním můžu hrát vlastně ještě, Ready or not, you jenomže can pokud já hide. skočím sem, tak už si s Legim nezahraju. Takže je to prostě na hovno. Hrál si pak Slonetu Subnautiku sám, nebo Takže ne? já jsem prostě v prdeli, že jako člověku se trošku daří a prostě Seš tím jí- rankem jim uteču, Seš takže to mě prostě sere. do BFko, nebo... Asi, Ne. hele, teďka ne, jsem tam Jo. nasral zase. Jo. No, takže já jsem prostě v tomhle jako Ale to na stejně dvě jedno, věci. protože já teďka tady No. víkend nebudu, mi zase uteče do Takže- Perhajzlu, takže tak. je to fuk. No, No, jak jsem to říkal, taky děkuji vám, nebudu že jste tady byli, víkend, ono už takže je stejně půlnoc, chápu, takže chápu, no. čas lетí, přeju vám dobrou noc a patrujte se a papa. Ale No, co dáme? Máme vydržte, tady lidi na vydržte, streamu, když si kliknem vítejte, děkuji. tady. No, já to vím. Ale prostě, víš jak. Ale opatrujte se, posílám vás k Soupíkovi. Můžeš dát Izetkovým, na kým seš se... Mazaný. Můžem to prubnout, no.